Tak, natáčí to asi jo. Ahoj kamarádi, ahoj obojníci, zdravím vás z dalšího krátkého videa. A dneska bych to chtěl fakt udělat moc, moc krátký, tak zkusím jenom pár větama. Bude to o konzervě nebo o zásobě, co se týče konzerv. Protože dvě otázky ke konzervám nebo k zásobám, které dostávám velice často, mi tady zavazí kábel od mikrofonu, je, jestli si vyrábím vlastní konzervy, jako do zásob, a jestli mám nějakou oblíbenou značku kvalitních konzerv, co si třeba kupuju, takže k tomu bych se chtěl vyjádřit. Já jenom takový mikrouvod. jo? všichni jsme si tím asi prošli, všichni chlapi. Když jsme hodně mladí, hodně se nám líbí o vojáci, hodně hltáme tu militari tématiku. Tady za kamerou je Helenka, dělá opičky na kocourách, chce se snažit donutit, aby mi přišel do záběru. Sama Helenka nechce, říkala, já tam teda nebudu, já ze sebe trapáka dělat nebudu. To nemáš prozrazovat kocor odešel a taky s tím pohledem, já ze sebe taky já trapák a nebudu, tak jsem tady zůstal sám. Dobrý, vracíme se k těm konzervám, k té potravě, protože my se totiž chystáme do lesa zelenkou a ona nese se nachystá, to je, jak člověk by měl být schopný odejít do třech minut prostě z baráku, tak víte, jak je to s ženama, že? Takže zpátky k tomu chlapi. Všichni jsme si tím prošli. Když jsme mladí, nebo když máte syny, nebo když jste s mladýma klukama, tak prostě nejoblíbenější zásoba, kterou by chtěli mít na 300 let dopředu, tak jsou uh, ty vojenský, vojenské, jak se to jmenuje ty potravinové dávky. Ty vojenský potravinové dávky, ideálně ty americký MRE, nebo jak si to vyslovuje tak prostě si myslí, že tohle je úplně uh, nějaký top level nějakých zásob a ono, když to pak člověk třeba jí týden, je skutečně jenom na tom, tak začne mít trávicí problémy a zjistí, že skutečně tohle to nejsou zásoby a že ty uh, kvalitní zásoby a že to jídlo v tom není rozhodně kvalitní, jak si třeba člověk myslí. Potom, když třeba někdo není militari a hodně chodí, hodně chodí do nějakých hor, do nějaké přírody na delší dobu, tahá sebou uh, velký zásoby jídla, a tak aby to bylo co nejlehčí, tak, tak prostě si začne kupovat takové to hodně drahé až předražené jídlo. A teď jsou zvědavé, jestli jako jeden asi z pěti lidí v republice to dokážu vyslovit správně. To jídlo se jmenuje Liofiliziova. No, no tak ne. Je to prostě sušené mrazem, to jídlo. Lio, ten proces se jmenuje liofilizace. Liofili... no, já si myslím, že No neřekneš prostě. Tak se mi do toho nemontuji, když tam nechtěla být v tom videu. <laughs> liofili... liofili to. liofilizované. liofilizované jídlo, jo, takže dobře, tak jsme to se nastřihám v tomhle videu teda. E, tak prostě zase ujížděme na tom liofilizovaném jídle který je teda jako úžasný, záleží, kterou značku si vyberete, prodáváme ve svým Army Shopu, tak se můžete mrknout, ale některý prostě vám chutná, některý ne, je to podle toho, že ty, ty značky sídlí v různých, v státech, používají různé místní suroviny, takže ta chuť být třeba to jídlo se jmenuje stejně, tak ta chuť může být různá potom přejdeme, potom další level je, že vlastně jsme třeba začneme být nějací prepři, začneme méně chodit do přírody, o to víc jsme doma, o to víc se připravujeme na různé typy apokalypsy, takže e, začínáme konzervy, kupovat konzervy. E, Teď to sprchy. Poznal jsem to podle toho, že si nahá. <laughs> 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 Takže začínáme přemýšlet nad, nad konzervama a kupujeme si zásoby konzerv. A pokud ty konzervy potom máme rok, dva, tři, tak už ono potom dochází ta trvanlivost, a potom jsme je nuceni jíst. A jakmile začneme být nuceni jíst konzervy v větším množství, tak zjistíme, že některé ty značky jsou fakt skutečně šrot, že se to dlouhodobě jíst nedá, že to dělá až zdravotní problémy, pokud je na tom člověk eh, delší dobu. Tak potom začne hledat. Eh, dobrý značky a špatný značky. A tady se konečně dostávám k tomu, o čem má být tohleto video. A má to být jednak, jestli si dělám vlastní, jestli si dělám vlastní konzervy, tak ne, nedělám, ani nevím, kde sehnat ten stroj, ani nevím, jak to správně dělat, ani na to nemám žádný typy. Nikdy jsem si vlastní konzervy v plechu, v plechu nedělal. druhá, druhá otázka byla, jestli, bych dokázal doporučit, bych dokázal doporučit nějaký kvalitní konzervy, nějaké jako značek firem, které jsou prostě dobře udělané, ze kterých není fakt po týdnu, pokud je člověk na těch konzervách špatně nedokázal, protože ty značky se hodně mění. Třeba česká značka Hame tak bývala dobrá, mě to hodně chutnalo. Možná už se mi změnil, změnil prostě zažívací aparát, že ne každý ty konzervy mi od nich sednou. Některý konzervy z Německa bývaly dobrý, některý ruské konzervy, čistě masový, třeba i z koňského masa, tak bývaly výborný, ale prostě mění se to strašně moc, tak jak ty firmy se snaží přežít na tom trhu, tak vlastně hodně se to mění. A prostě vepřovka, kterou firma vyráběla před pěti lety, tak skutečně není kvalitativně stejná, jak vepřovka, kterou třeba prodává dnes. Tím bych ty konzervy uzavřel a... Teď chci teď ukázat tohle, to je nějaký maso ve skle. Je to koupený včera v, v tom, tuším v Kauflandu jsme byli, nebo kde. Je to jenom, kvůli, ne, není, není to kvůli té značce, je to jak, nějaká jejich levná značka, nebo relativně levná lidová značka. Já jsem to koupil k tomu, že je to, že je to konzerva, a je to masová konzerva, a je to konzerva ve skle. A na tohle bych vás chtěl... Na tohle bych vás chtěl navíc vaši pozornost na zavařování ve skle. Takže jak si vyrábět třeba konzervy? Lidi by chtěli třeba zavařovat si masové konzervy, ale chtěli by je mít v tom plechu. Hlavně chlapi tomu plechu věří víc než, než třeba ženy. Znám spoustu žen i třeba z internetu. Já třeba provozuji internetový fórum, ne internetový, facebookový, jo, facebookový fórum Československá škola přežití, kde přes 20 000 lidí, je tam hodně zajímavých příspěvků. A tam vlastně se objevují i ženy, které vlastně jsou takový trošku jako preperky, ne trošku, no plnohodnotný preperky, zajímavý, zajímají se o přežití, zajímají se o různé věci. A hlavně ty ženy po té praktické stránce tak hodně doma zavařují. A většinou zavařují do skla. Je tam jedna uh, žena, kterou já hodně sleduju, má Nick Hermiona Scout a ona prostě se hodně věnuje tomu, ne teda třeba tolik na tom Facebooku, ale ona má i jako svoje stránky a vlastně hodně to jako prakticky zkouší zavažovat různý hotové jídla, že vlastně sama to uvaří z velmi kvalitních surovin a zavažuje to jako do skla a dává i různé rady nějakýma přístrojem a vakuový a takový, prostě aby to bylo co je nejtrvanlivější a nejchutnější, nejkvalitnější. Žádný ošizený věci, který koupíte fakt od od těch masokombinátů nebo masokoncernů, který vyrábějí konzervy, ale fakt skutečně domácí jídlo. A jak to prostě udělat, aby to dlouho vydrželo? Mně se to moc ty články líbí. A pokud se mě někdo občas ptá, jestli bych doporučil nějakou značku konzerv, tak bych skoro bych na to odpovídal a budu dávat odkaz na tohleto video, že. Pokud bych si chtěl udělat velkou zásobu hotových jídel a opravdu kvalitních, chuťově, ze kterých člověku nebude potínu špatně, tak bych si našel nějakého přes Facebook nějakého takového člověka, nějakou takovouhle paní, která to prakticky vyrábí už dlouhé roky. Má to prostě úplně vychytané, ty postupy, vydrží to několik let a je to fakt jako, není to ošizený. A od takové paní bych se s ní domluvil, že bych eh, ty, ty zavařené hotovky kupoval. Počítal bych s tím, že, že, ta hotovka bude stát daleko, daleko víc, než nějaká hotovka od firmy, než nějaká hotovka, která je prostě vyrobená na, na půlty supermarketu. Ale jako věřil bych, pokud by mi to sedlo chuťově a pokud vidím, že ta paní to fakt vyrábí dlouhý roky, že s tím má zkušenosti, že je to trvanlivý, že je to z poctivých surovin, protože to vaří hlavně pro vlastní rodinu, tak takovýhle zásob bych si udělal jako úplně nejvíc. Druhá věc, o které chci mluvit, je to sklo. My, chlapi, tomu nevěříme, vypadá to divně. Když si uděláme do skla, je to takový rozbitný, špatně se s tím pracuje, nebo aspoň si to myslíme. Já jsem o tom několik dní uvažoval, jestli nenatočím takovýhle krátký štěk, takovýhle krátký video, že když jsem se nad tím zamyslel, skutečně logicky, já od malička, já jsem žil v rodině, my jsme měli velkou zahradu, my jsme měli králíky, slepice a. Jak babička, tak maminka, tak vlastně bylo to ještě za socialismu, takže ta nabídka těch jídel nebyla taková úplně v těch obchodech, tak vlastně se zavažovalo zelenina, i maso se nějaký zavažovalo, jo prostě hodně se to jako dělalo. Já jsem se toho prakticky neúčastnil, já jsem to jenom konzumoval jako malý dítě. My jsme potom, rodiče potom postavili chatu, takže jsme potom hodně jezdili na chatu a vlastně na ty víkendy nebo na ty týdny, co se tam třeba jezdilo o prázdninách, tak se právě brali většinou třeba ty, ty zavařené jídla, anebo maminka tam vařila nějaký, nějakou základní, nějaký základní jídla jednodušší a vlastně k tomu byly furt nějaký kompoty, čalamády, jo, tyhle ty věci ze zahrádky, které ona zpracovávala, mošty, jo, a takový. Takže jsme měli poměrně pestrou stravu, ale já chci říct k tomu sklu všechno, všechno, ta maminka i babička zavařovali do skla. Měli jsme prostě plnou půdu zavařovaček, těch gumíček, víček, omnia, nebo jak se tomu říkalo, zavařovací hrnce, odšťavňovače, moštovače a takovýhle prostě věci, mlínky, jo, na různý, prostě struhadla na zelí, hrnce na nakládání zelí, to, to byl plný barák, jo. To v, té, v té době mě to jako nezajímalo a my jsme furt měli plný sklepídla, jo, prostě plný e, špajc, takovýhle sklenic. A e, jak, si, jak si, prostě člověk tak jako myslí, že to sklo je prostě rozbitný, že to není nic do postapu, že to není nic na cesty, tak skutečně pamatuju si, jak jsme to převáželi v autě, v taškách, vozilo se to, přirovnávalo se to v tom sklepě, toho bylo plno a skutečně pokud se něco rozbilo, tak to byly fakt jako náhody, že to někomu vypadlo z ruky, když to, nebo většinou mě, když jsem byl takový jelimánek ještě, tak mi to vypadlo prostě na zem a to se jako rozbije, samozřejmě. Ale že by to nějak nějakým jenom ťuknoutím, když se to vezlo v tašce, nebo tak, že by se to rozbilo, to se nestalo snad nikdy. To si vůbec nespomínám. Takže největší message tohohle videa je, nebojte se zavařovat do skla, pokud si děláte vlastní zásoby, není to tak rozbitný, jak to třeba vypadá a to sklo může mít několik výhod, jenom co mě z hlavy napadá, je do toho vidět, jo? do plechové konzervy nevidíte. Takže vidíte jednak, co tam jako je, což se může hodit po pár letech, když třeba z konzervy spadnou ty, když třeba z konzervy spadnou ty popisky, člověk do ní nevidí. Druhá věc je, že třeba vidíte tu, tu kvalitu nebo nekvalitu. Pokud by to chytlo nějakou plíseň, nebo by to začalo nějak měnit barvu, tak to odhalíte daleko líp než prostě konzervu. Další věc, co mě napadá, že je to odolnější proti rezavění. Jo. Toto víčko prostě nezrezaví tak rychle, jak třeba celá konzerva, jo, která je jenom nějaká pozinková nebo nebo něco takového. Ještě neviděl jsem snad ani pro víčko víčko na, na, za, na zavařené konzervě, ale rezavých konzerv zkažených už jsem viděl spoustu. Další věc je, že je to opakovaně použitelné, ty, ty skleničky já si pamatuju právě z toho socialismu, že ty skleničky, oni nebyly zas tak drahý, ale stály nějaký peníze, pokud to člověk měl jako koupit. A ta moje maminka, tak vlastně jakoukoliv čalamádu zeleninu po co se otevřelo, tak tu skleničku potom zase znovu umila, možná se dokupovali víčka nějaký, nevím už přesně, jak to bylo. My jsme mývali ještě i ty staré zavařovačky s těma gumičkama vlastně, s tím, s tím drátěným uzávěrem, to ani nevím, jestli to dnešní mladí lidi třeba znají. Takže možná gumičky se nějaký kupovali nový, já už to zase tak to nepamatuju, ale poctivě všecko maminka umila a to sklo se dalo používat pořád, pořád jako znovu a znovu když se někde koupilo na cestách nebo cha, na chatu nějaký třeba okurky, které jsme neměli s sebou, jako my, myslím, zavařený jako naklád, nebo naklád, jak se tomu říká, tak vlastně i, i tyhle skleničky se vlastně schovávaly a potom se do toho dělali marmelády, džemy, prostě všecko, jo. Takže e, i, i ohledně nějaké té úspory, tak vlastně je dobrý, že když to člověk má zavařený ve skle, tak potom mu zůstává ten materiál. A to třeba potom v nějakým dlouhodobým postapu, tak dovedu si představit, že by člověk měl potom nějakou vlastní komunitu malou, nějaký pěstitelství i nějaký chov a vlastně ty přebytky by se zpracovávaly zavařováním a dovedu si představit, že by se pořád pořád používaly ty skleničky, dokud prostě to by mohlo vydržet desítky let, a když to konzervu tu jako otevřete, a ono teoreticky se dá ta konzerva jako vyprázdnit, seřezat ten vršek a použít znovu, ale čistit tu konzervu e, jakoby od toho zbytku jídla a vymývat to a potom to znovu jako e, zavičkovávat, jako teoreticky to jde, ale myslím si, že bezpečnější je to e, v tom skle. Četl jsem právě článek od té jedné mé internetové kamarádky, jestli to tak jako můžu říct, která vlastně, když to řeknu hodně ve zkratce, já nebudu popisovat ten postup, ona tomu rozumí, já ne, ale že v podstatě, když to člověk špatně zavaří, že to jako nechytne to víčko, tak to je zavařit znovu, jo? což u té konzervy do toho nevidíte. Pokud to špatně uděláte a špatně ju jako zavíčkujete a špatně ju jako zavaříte, nebo jak to říct, tak ta konzerva se prostě skazí, do ní jako nevidíte, nebo není to tak jako jednoduchý, jo? Takže asi nejméně oblíbený obal na zavařovaný potraviny je sklo u chlapu, že si prostě chlap automaticky řekne, to nemůžu nikam vzít do batohu. můžete, nosil jsem to kolikrát v batohu, obalil jsem to do nějakého trička nebo něco. Když jsem nesl dvě, tři, tak jsem je dal od sebe v tom batohu, aby do sebe neťukali, ale když s tím člověk s tím batohem vyloženě neháže úplně s tímto, tak, tak to sklo jako vydrží, to jsou silnostěný sklenice, nemyslím tuhle konkrétně, ale na ty, na ty různé prostě věci, do kterých se to zavažuje. A je to, je to, je to prostě hodně, dobrá, hodně dobrý obal na to. Když si se mě někdo ptal, co když rozbije jako třeba flašku, nebo to, jestli může zakopat střepy, tak jak třeba se zakopávala kdysi, když bylo ještě trampu málo a chodívali do lesa, tak v každé příručce Trampské bylo, že máte po sobě odpadky zakopat, všechny konzervy se měly zakopat a že oni tam časem jako zrezavíjou. A kdysi se mě někdo ptal, jestli to sami můžou dělat se střepama. Střepy vám vydrží v hlině, nevím, tři tisíce let, jo, ty se prakticky nerozkládají. Je to na úrovni kameně, jo, takže vy zakopete střepy, zůstanou tam. Nicméně já, který jsem vyrostl v Litovelském pomoraví, který prostě jsem se neustále hrabal v moravě, v tom písku a v těch usazeninách, tak vám můžu říct, že v, v té... Moravě, o to, jak ona teče z Jeseníku, protéká několika městama, tak v té Moravě se ocitne obrovská spousta střepů od vodáků, který tam rozbíjeli flašky piva. O, jo, prostě z mostu, kde jakého mostu, kde, kdo tam házel, prostě nějakou flašku rozbil to. A ty střepy v té vodě absolutně nevadily. Ale neopakujte to, nedělejte to, je to špatně. Jo? Ale prostě tím, že ta voda je tekoucí a poměrně rychle tekoucí, a myslím konkrétně řeku Moravu. A ona má vlastně písčitý dno, že je tam vlastně písek, není tam bahno a je rychle tekoucí a ona pořád ty štěrky a ty písky posunuje. Tak když se v takovémhle prostředí rozbije flaška, tak pokud na ní ně někdo nestoupne na ten střep v, v během nějakého dne dvou, že by tam zrovna taková hloupá náhoda, byla, vlezl, tak ta voda, jak to posouvá, tak ten střed, i když je ostrý, tak ho začne omílat o ty kamínky a postupně ho prostě posouvat. A já, když jsem třeba hledal jako malý dítě pěkný kamínky, že vlastně, když bylo málo vody v létě, tak jsem chodil po těch písčinách a hledal jsem pěkný různý kamínky. Našel jsem i třeba různé kousky pískovců s otiskama, lasturek, jo, zajímavý prostě věci. A nacházel jsem normálně zelený zelený takový v úvozovkách kamínky, takový plochý a to byly vlastně flašky od piva. Za mě bývaly uh, hlavně zelené flašky od piva, když jsem byl malý, nevím, jak jsou teďka hnědý. A vlastně tím, jak tam byly ty střepy, tak oni jak se omilali, tak byl ten střep krásně obroušený, byl takový, ježíš, jak jsou ty, jak jsou ty, jak jsou ty sklíčka, co se zbyt, sklíčka, no prostě jsou to, jsou to, kameny, dělají se z toho šperky a je to tím, jak se písek rozstavil, když tady narazil nějaký meteorit nebo vltaviny. vltaviny. Jo, tak to vypadalo jak vltaviny, že prostě obroušený takový sklíčko, takový oblázek plochej, to absolutně nemohl nikomu ublížit. Takže když se dostane střep do průdce prud, proudící řeky, tak prostě ta příroda si ho automaticky převezme. Tak jak ona se stupuje vlastně z těch hor postupně, tak se to obrušuje, udělá se z toho oblázek absolutně bez ostrých hran. Je to přírodní a vlastně on časem dojde až někde k moři a už je to obroušený do podoby písku. Jo. Takže to je taky takový zajímavý, jak ta příroda si ten přírodní materiál umí převzít zpátky. A co jsem ještě chtěl k tomu sklu říct? To, to, že vlastně, když to člověk třeba špatně zavaří, když to víčko třeba chytne, nebo tak, že, to jde, že to, jde, zopakovat, to znám teoreticky právě z těch prací té, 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 kamarádky na tom Facebooku, jak už sleduju. Poslední věc, kterou jsem chtěl k tomuhle tomu vzít, která vás možná přesvědčí o tom skle, že to není úplně od věcí, že je to relativně praktická, relativně levná věc, jak si zavařovat doma. Tak já jsem, já hodně poslouchám podcasty, když třeba dělám doma, pracuju a nemusím u toho používat jako mozek, že třeba dělám manuálně, tak já mám prostě pořád sluchátka a pořád si pouštím přes Wi-Fi nějaký třeba podcasty. A já jsem poslouchal jednu polskou archeološku, archeoložku, byla prostě na nějakém podcastu a bavili se tam o tom osídlení, já jsem tuším zrovna jako oslované a tak, jo, prostě jak to putovalo po té Evropě. Většinou to vůbec není tak, jak, jak jsou teďka takový ty zažitý, ty skupiny a tak, že úplně to bylo jako jinak, úplně se to myslilo jinak a bohu, jestli se dá říct, že byli nějací slovaní, že byli nějací germáni, není to tak úplně jednoduchý, ale o tom se mluvit nechtěl. Ona tam říkala, že na některých těch sídlištích, hlavně třeba v tom Polsku a i u nás, že byla nacházená keramika někde úplně z nějakých jižních částí Evropy, ze Španělska a prostě z Itálie a že vlastně se tady nacházelo hodně té keramiky a že, že oni podle toho jako poznali ty migrační trasy, jakože prostě se to dá odvodit. No a ten člověk, který jsem udělal ten podcast, ten, ten, ne redaktor, ten podcaster, co, co jí dává ty otázky, tak se jí ptal, jestli jste to jako lidem v tom pravěku nebo věku, jako vyplatilo prostě tu keramiku transportovat takový obrovský vzdálenosti přes tu Evropu. To nebyly silnice, to nebyly železnice, to prostě se muselo výz nějakýma vozama, jo? nebo to nosili nějací soumaři, nebo něco, jo? Jako bylo to poměrně jako náročné, jak časově, tak energeticky přesunovat keramiku, která je jako těžká, jo? ty hrnečky a takový někde ze Španělska nebo z, nějaké... E, Itálie, jo? nebo to až, až senka někde k Baltu, nebo to. A jako jestli jen to vyplatilo, třeba ekonomicky, jestli o to tady byl takový zájem, nebo proč to jako dělali. A ona říkala, že ne, že nešlo vůbec o tu keramiku, ale šlo o to, že ta keramika byla v podstatě jako obal v té době. Byl to obal na nějaký, na nějaký, zboží, jo. Takže vlastně ta keramika to je zhruba stejně křehký jak nějaký sklo a vemte si to, že v dávno věku ti lidi v tom vozili nějaký zboží. Přes tu Evropu těma prostě špatnýma stezkama a tak. Takže musel mít nějaký princip, jak to nerozmlátit, jestli to měli nějak zabalený do slámy, nebo to měli omotaný nějakou jutou, nevím, ale jako prostě bez problému to šlo, takže i dneska by se dalo vymyslet, jak třeba když člověk by chodil na čundy a chtěl si brát sebou domácí zavařeniny, domácí konzervy, tak určitě to taky jde nějak a třeba to má někdo vychytaný. Jestli třeba to jde do nějaké, když se prodává koberec nebo tak, jak zůstanou ty papírové trubky, tak to třeba nějak nařezat, aby se to pěkně do toho dalo. Jo, nevím, třeba na to máte vy nějakou vychytávku, tak třeba poraďte. Takže to je všechno z tohoto videa. Zase se rozkecávám víc a víc, už mě teďka jdou ty myšlenky, co tam ta archeoložka říkala, takový zajímavý vychytávky, ale ukončím to teďka, ať to není moc dlouhý. Takže od, od MRE speciálních dávek pro US Army jsem se dostal až k domácím skleněným zavaření nám a rozhodně si myslím, že to není nic, co by měl člověk nějak odsuzovat, že je to rozbitný. Není. Pokud na to člověk dává aspoň základní pozor, tak ono to jako něco vydrží a dá si to i jako transportovat a rozhodně je to fakt levná a taková relativně bezpečná alternativa, jak si doma zavařovat vlastní konzervy. A určitě, ještě poslední věc, určitě studujte Uh, určitě se nemusíte učit všechno úplně od začátku, studujte postupy lidí, kteří už to mají vychytaný, kteří se s těma postupama dělí s váma na Facebookách, na těch internetech, místo abyste se dívali třeba na filmy, na Netflixi, tak to třeba o půlku, O půlku snížte a občas se mrkněte na nějaký film třeba na YouTube nějaké paní, která umí skvěle zavažovat, která vám tam řekne vychytávky, nebo i jo, prostě různě takových praktických lidí. A rozhodně nepodceňujte ženy jako preperky, nepodceňujte ženy jako survivalistky, protože oni tak třeba nevypadají často, jsou to třeba už dámy v letech ale prostě ty znalosti a hlavně prakticky, co mají, tak jsou kolikrát až neuvěřitelný. Takže tímhle bych skončil tohleto video. Ještě jednou vám děkuji, že mě sledujete. Pokud mi k tomu e, napíšete nějaký komentář s vašima zkušenostma, budu moc rád. Pokud mě podpoříte jakkoliv jinak, že mi třeba dáte like, nebo jenom napíšete komentář se slovem ano, nebo děkuji, nebo dobrý video, tak prostě podporujete tím ten algoritmus a on tyhle ty videa posouvá e, Zase o trošičku víš. Děkuji vám, kamarádi, že jste mě poslouchali. Určitě, pokud máte nějakou praktickou eh, radu třeba k zavařování nebo máte odkaz na někoho dobrý, oko sledujete, určitě osenka napište i pro mě, protože je to taky takový moje. Já teda doma nezavařuju, ale rozhodně aspoň teoreticky bych chtěl umět eh, tohleto umění, bych ho chtěl ovládat. Takže ještě jednou díky, mějte se, co vám daří, ať se daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštívte prosím můj army shop www.vlkodlak.cz. Díky moc!